Počkat, to je česky? To je v češtině? Tu spravedlnosti se chopila meče své matky a... Kejla, zrozená z aspektu spravedlnosti, se chopila meče své matky a přísahala, že v rámci neústupné křížové výpravy očistí zemi od zla. V průběhu zápasu neustále nabírá na síle a posídla jednu vlnu nebeské zuřivosti za druhou, aby hříšníky postavila před poslední soud. A dabuje to někdo, koho známe? Já ten hlas od někde znám? Ale teda to je fakt neuvěřitelný. To, já to normálně asi... ale to přežijem to. My to zvládneme, čete, jo? Spravedlivá zvítězí. Vítej u představení šampionky Kayle. Děkuji. Schopnosti. Kaylinou pasivkou je vzestup božství. V průběhu hry Kayle postupně nabírá svou nebeskou podobu, díky čemuž se jí zvyšuje rychlost, dosah a síla základních útoků. S tím, jak roste zlo, porostu i já. Na první... Ježišmarja, to je snad nejhorší battle cry, co jsem kdy slyšel, jo? Jak všichni prostě, ty vole, za ženský, za kurvy, za levnější pivo, ty vole. A tady Kayla vám řekne tohleto, počkej, já to musím ještě jednou. S tím, jak roste zlo, porostu i já. V pořádku. Na první úrovni Kayle pohání spravedlivý hněv a její základní útoky zvyšují rychlost útoků. Na maximálním počtu stupňů se Kayle stane povznesenou a zvýší si rychlost pohybu směrem k nepřátelům. Na šesté úrovni se Kayle vznáší na dvou pádech křídel a když se stane povznesenou, její útoky spustí planoucí vlny, které působí bonusové poškození. Na jedenácté... Ona má potom čtyři křídla a ona má kolik má základu křídel? Dvě křídla. OK. Úrovni se Kayle promění v pravého šampiona spravedlnosti. Získá dva meče a stane se permanentně povznesenou, přičemž její ohnivé vlny působí přímé poškození. Kaylino Ečko, meč hvězdného o... Co to je přímé poškození? To je direct damage? Co se vám představí pod pojmem přímé poškození? Ono, jak... Jo, true damage! Jo, tak to... Ale tak teda tohleto by mě ale nenapadlo nikdy. Protože true damage tak je podle mě... Aha, jak to přeložit do češtiny? Pravé poškození? No, pravé poškození jako jo, ale prostě i tak je to zvláštní, no. Ohně má pasivní a aktivní složku. Pasivně její základní útoky působí bonusové magické poškození. Když jej aktivuje, její další základní útok lze použít na dálku a působí bonusové poškození podle chybějícího zdraví cíle. Když postupí na šestou úroveň, způsobí tento útok poškození i nepřátelům v okolí cíle. Kaylin zářivý úder pronikne prvním nepřítelem zasaženým světlem a poškodí a zpomalí každého nepřítele v oblasti výbuchu a sníží mu odolnosti. Požehnání nebes vyléčí Kayle a vybraného spojeneckého šampiona a oběma jim zvýší rychlost. Je to krátkodobý buff, takže se hodí spíš k rychlému manévrování a uhýbání. Krátkodobý buff? My překládáme přímé poškození. A máme krátkodobý buff? Co to je krátkodobý buff? Haluške, děkuji za 44 měsíců sabu, ty krávo. Pamatoval ses, přeorientoval ses na lolko. Ne, akorát prostě se snažím, ale ty vole, dobře. Ani před nepřátelskými útoky, než k dlouhému pronásledování. Kayle rozhoduje o tom, kdo bude žít a kdo zemře. Jejich svatý soud učiní vybraného spojence na pár sekund naprosto nezranitelným a pak očistí oblast kolem něj kaskádou zářivých čepelí. OK, tak tohle je daleko lepší, než jsem si myslel. Jsme si právě říkali, že ona během castingu toho RK nemůže útočit, ale pokud tu dává ty meče okolo toho cíle, tak to je daleko lepší, než jsem si myslel. Ty kráso. Učiní vybraného spojence na pár sekund naprosto nezranitelným a pak To si představte takovouhle situaci prostě. Já tady nemám tušení, kolik to může dávat, protože hrozně záleží, jak to bude naškálovaný. Ale když to bude dávat třeba řekněme 4 kila, něco takového, tak to je úplně absurdní, že jo? To je prostě jedna ultimátka extra. Očistí oblast kolem něj kaskádou zářivých čepelí. Kayle se může při sesílání hýbat, ale dokud meče nedopadnou, nemůže útočit ani sesílat jiná kouzla. To znamená, že je často lepší hodit ultimátku na spojence, který se může vrhnout do nepřátelského týmu, než na sebe. Jeho zachráníš před jistou smrtí a zároveň obrovsky poškodíš protivníky.
mě strašně líbí tohleto, protože oni Rioti podle mě zamýšleli tu ultimátku na to, aby to vždycky lidi kástili na spojence a snažili se najít nějaký způsob, jak dokopat lidi, aby to nepoužili na sebe. Toto je skvělý, to se mi fakt líbí. Aby mohla Kayle skutečně rozsévat spravedlnost, musí se povznést ke své finální podobě co možná nejrychleji. Ale začátek zápasu pro ně může být peklo, takže budeš muset hrát opatrně a dávat pozor, aby tě někdo nesesvačil. Spoléhej se... Prosím, ještě jednou. ...podobě co možná nejrychleji. Ale začátek zápasu pro ně může být peklo, takže budeš muset hrát opatrně a dávat pozor, aby tě někdo nesesvačil. Kámo, to je normálně takový termín. Spoléhej se na zářivý úder a meč hvězdného ohně a farmy na dálku. Pokud se dostaneš moc blízko nebo budeš bojovat bez rozmyslu, zmasakrují tě na místě. Tu nejhorší část drsného začátku hry můžeš přežít tak, že si na pomoc zavoláš spojence. Nemilosrdně zasáhni pomocí svatého soudu, zvrať průběh boje ve svůj prospěch a připiš si zářez. Připiš si zářez. Když se spravedlivá dostane na 11. úroveň... Představ, jak se ty připisuje zářezy, tak to ty mi připomíná spíš, jak se připisovaly zářezy za holky na škole, ve škole, jo, ale... Okej, okay, no. Dobře. Začne skutečně zářit a posílat nepřátelé do Kaylu. Výpady pod věž nejsou díky svatému soudu... Cože? Ještě jednou. Když se spravedlivá dostane na 11. úroveň, začne skutečně zářit a posílat nepřátelé do Kaylu. Jakože Kayla bude posílat nepřátele do Kaylu, jako do Kelu, ale jako do Kaylu, protože to je česky a je to Kayla. Kámo, to jsou takový pany, že to opravdu nevím, kdo to překládal, ale to je tak absurdní, že to je normálně i vtipný, jako fakt, wow. Výpady pod věž nejsou díky svatému soudu žádný problém a tvé rychlopalné útoky rozstaví nepřátelé na to tata. Povznesení pro všechny. Jakmile se Kayle dostane na vrchol, vytáhni na křižáckou výpravu po celé mapě a vyhraj. Doveď svůj tým do vřavy, chraň klíčové spojence a odsuď své nepřátele k rychlé popravě. Týmový souboj vyhraješ přesně podle božího plánu. Pokud chceš z postného paladina, který se postupně stane vykonavatelem božího trestu, povstaň z Kayle a učin spravedlnosti za dost. Další info o spravedlivé a její padlé sestře získáš, když zaletíš k odkazu níže. No na co čekáš? Nestoj tam jako nebeský kůl v plotě. Musím se přiznat, že ač mi to přijde strašně cringe, protože je to můj primární jazyk, tak se mi to strašně líbí tohleto, jako fakt s tím dubbingem se někdo extrémně vyhrál. To je pecka, jo. No, zajímá mě, jak moc budeme v Kaylu, až to vyleze, ale... Jako, teď už teda přesně víme, jak ta Kayla funguje. A bude to zajímavý. Pak se na to těším. Líbí se mi, že z ní prostě udělali trochu víc team championa. Třeba se zase myslíme, jako, že to bude špatný jako Silas na začátku, a pak najednou začnou Silas hrát zase všichni, no, tak... Who knows. Ale to je bomba.